To je Kuba. To je také Kuba. Tak. Jdeme domů. Jdeme domů. Tak, no, vem si a nedej to do toho. Tak, jak se to tam jde? Mám chytrý klouče. No nedej, kam to dáme? Kam to patří, Kubičku? Jo, ono ho... Kubo. To budeš chodit od Vánoc. Já jsem to neviděla ještě. Jo, on chodí tady, no. Tady si dá nožičky, tam si dá ručičky. Tak. Což je... Takhle. Tyjo. Je. To a jednička je to... Ježiš. Je, Kubičko. Má tyčinka tady. Mašinka jede. No, tady by mohlo být. Kubičku. Vyndáš? Co je to? Vyndáš? Vyndáš. Co je to? Tahej, ještě. tahej, ještě tahej. Děcka to popotán. Oh, Ježišmarja. Ty můžeš k moři. Ale ten je. Ten je meďánko. Spíš já, viď, Kubičku. OK, pojďte se podívat. Počkejte, až do toho dortu budete se svazovat. To je tvoje, Kubičku. Děláme takhle, jo, děláme. Pálí to. Když to nepálí. Tak holky ti pomůžou, jo? Hele, takhle, koukni, hele. To je jednička nebo dvojka? To je čovrta. To je jednička nebo dvojka, tady ten díl s doktorem. No, dvojka. Tam taky, ale už dost dlouho. Ty Jakubí, začne nuda. Hezky, tak. Ty se pojď obejmout babičku. Tak hele, když mu to ale takhle ti dám.